Ahoj, dnešní den byl ve znamení návštěvy Českého muzea a centra v Houstonu. Prováděl mě tam český honorární konzul tady v Texasu Brian Vaníček, tak jsem natočil pár záběrů, abych vám to poslal a viděli jste, jak to tady mají všechno zorganizované. Na závěr videa jsem vám nahrál ještě malý takový optimistický pozdrav do České republiky, tak doufám, že se vám to bude líbit. Takže dneska tady máme ještě trošičku zase něco zajímavého a přišli jsme se podívat tady do Českého muzea v Houstonu. Provádí nás tady Brian Vaníček. Brian, can you say hello? Dobrý den, jak se vám daří dneska? To je český honorární konzul tady v Texasu. To český není můj první jazyk. Takže samozřejmě Američan, ale pár nějakých slovíček zachytil, takže podíváme se, jak to tady vypadá v Českém muzeu v Houstonu, je to velice pěkné. Začínáme hned tady pianem Petrov. Takže to tady máme pěkně, přicházíme do muzea, máme to tady soukromé dneska, tady Brian nám to tady trošičku představí. Tady překrásně zrestaurované Petrov piano. A to jsme v přízemí, jsou tady 3 patra dohromady. Tady máme prezidentský sál. So these are, okay, so we got Václav Havel. Pan prezident Klaus, prezident Beneš, prezident Masaryk. Several of our ambassadors from the Czech Republic to the United States have been here, of course. You said everything that's here have been donations, right? Everything is a gift, yes, that's correct. Všechno, co tady je, tak je tady na základě darů. To jsou, are they donations by people who live here, or are these donations? They are from all over the country, actually. Aha. A lot from Texas, of course, here in the Houston area, but again, the collections are from all over the U.S. Kromě toho, že to teda jmenuje muzeum, tak často tady jsou akce, oslavy a tady se konají, tohle je přímo, tady se konají často svatby. To jsme vedle toho prezidentského salonku. Tak jsme se dostali do druhého patra teďko. Samozřejmě nesmí chybět nikde místo na bankety. Tady taky Petrov, druhý Petrov tady. Tak, třetí patro, tady se to rozjíždí teda naplno. Máme tady just like back home. Yeah, domácí. Domácí. Trošku věci na tento stranu. Little bit about immigration to Texas. Right now, here in Texas, nearly 1 million Texans of Czech ancestry. 1 million? More in Wow. the state of Texas than in any other state of the United States. Oh, so it's just Texas. Yeah, just Texas. Takže milion obyvatel Texasu mají české předky, víc než kterýkoliv jiný stát ve Spojených státech. Let's just go this way. Okay. And many first generation Czechs here too right now in the Houston area and in Dallas, Fort Worth area especially. Aha. Takže ve čtvrtém patře máme ještě poměrně dost velké množství exponátů, které se nevejdou už do standardní sbírky a které tam jsou uložené.
Takže tak k dnešní návštěvě muzea jenom ještě taková malá poslední poznámka směrem domů do České republiky. Jedna z těch krásných věcí na tom, když je člověk tady v Texasu a v Houstonu a prochází se s místními potomky Čechů a dívá se na to, co tady mají, tak je to, že jsou tady všichni nesmírně hrdí na ten svůj český původ a s velkou snahou a velice pěkně opečovávají všechno, co dostanou, všechno, co s Českou republikou souvisí a jsou na to velmi, velmi pyšní. Jsou pyšní na to, odkud pochází, jakou kulturu získali a vytváří nám tady opravdu překrásnou reprezentaci uprostřed Spojených států amerických, takže asi něco možná, z čeho bychom si mohli vzít trošku příklad, jak velkou hodnotu v některých částech světa to má být Čechem. A všude, kam tady jdu, tak se setkávám s tím, že když řeknu, že jsem Čech, tak mě všichni vítají s obrovským nadšením, říkají, a jak se máš, that's fantastic. A každý vykládá o tom, ze které části České republiky pochází, kdo tam kdy byl, jestli ještě někoho neznám, kdo se jmenuje, já nevím, Dvořák nebo Stavinoha, jestli neznám někoho od Rožnova pod Radhoštěm a tak podobně, protože je to pro ně prostě velká a úžasná věc, takže to jenom tak závěrem k tomu, jak lidi tady nás vnímají, je to velmi pozitivní a je to opravdu fantastické.